je po vernisáži výstavy ke 40. výročí lyžařských závodů chrudimských. Co na to říkáte? Účast byla veliká, až neskutečně veliká, sami jste se tomu divili, my jsme se tomu divili taky, takže co na to? Já si myslím, že účast byla opravdu veliká. Bohužel někteří, kteří tady mají poměrně hodně fotografií, když budu jmenovat klan Petr Žilku, se nedostavil, což nás velice mrzí, protože od mládí vyrůstali s námi. Jinak bych řekl, že ta výstava se povedla. Předpokládám, že kdo neměl dneska čas, tak navštíví tu výstavu během týdnu, protože ta výstava končí prakticky na konci dubna, takže každý má šanci, včetně veřejnosti, se na tu výstavu přijít podívat, prohlídnout si fotodokumentaci a podívá se, a myslím si, že to přineslo i městu, i občanům Chrudimě, že vědí, že tady ten lyžařský oddíl těch 40 let existoval. Pane Moženíre, vy jste ten aktuální předseda. Pojede se letos zase? Letos určitě se nepojede. Pojede se, když se pojede, tak v roce 2017. Otázka je, jak to nazveme, ten závod, jestli změníme, jezdíme v obří slalom, jestli třeba nepojedeme slalom, nebo jestli pojedeme jinou kategorii, ale předpokládám, že když napadne sníh, takže by se ten závod měl odjet. Pane architekte, vy jste kurátorem výstavy, jak se tomu dneska moderně říká, no se tomu říká, říct tak, jak se to schrání, taková výstava, jak se to dává dokupy a jak se to všechno kočíruje. No, ono se nevypadá, ale za tou výstavou je půl roku sbírání faktů, příprav a týden práce tady na místě, než se to všechno dalo dohromady. A myslím si, že je to na tom znát, je to dobře udělané. Pokud jde o účast jako tady, tak mně se hrozně líbilo, že to byl takový průřez věkových kategorií od 80 až po 5 letech. Takže to byla docela jako ukázka šíře toho dílu, jako kam všude zasahuje. Pane Střina, my jsme o tom hovořili už venku, jste byl toho prenatálního zrodu vlastně toho závodu, co vy na to dneska říkáte, když vidíte těch lidí? Jsem spokojený, líbí se mi to. Děkuji, že jste nás otočil. A ještě si na práskačkách takhle nejde, na kopcích no, pořádíte? Stará parta jezdí každý rok na výjezdní zasedání, kde jedeme sami chlapi, je nás 8. On je taky z nás nejhezčí. Astora Piazzolli Elvia je. Jdeš krásně, ale umíš taky lyžovat. Jo, no tak umím, no. Jo, umím, řekl bych, že celkem dobře.